Vítáme vás na druhé části dnešního diskuzního večera s názvem Tváří v tvář. Dnešním váženým hostem je pan Tomáš Graumann. Možná někteří z vás tuší nebo ví, proč právě on. Pan Tomáš Graumann se narodil roku 1931 v Brně v česko-německé židovské rodině. V naší zemi vyrůstal od svých 7 let. Právě rok 1930. se stal pro pana Graumanna jedním z velkých životních milníků. Byl jedním z dětí, které bylo zachráněno Thomasem Vintnem. Možná právě on si myslel, že jede na dobrodružnou cestu do ciziny, která se mu nakonec stala novým domovem. Se svou rodinou se ale už nesetkal. Čas se nezastavil a Tomáš Graumann mohl svůj život žít dál. Jak prožíval tyto těžké, přesto téměř zázračné chvíle? Good evening, it's good to be back in Brno, my birthplace. Dobrý večer, je dobré být zase zpátky v Brně, v mém rodném městě. This is an early picture of me with my father. Toto je velice raný obrázek, kde jsem se svým tatínkem. My father made and sold shoes here in Brno. Můj tatínek tady v Brně vyráběl a prodával boty. I was born in grandmother's house in Králové Poli, Brno. Narodil jsem se v domě naší babičky, bylo to v Králově Poli v Brně. We lived there till after my little brother was born. A tam jsme žili až do té doby, kdy se narodil můj malý bratr. And after he was born, my parents divorced and my mother married Julius Hochberg, her second husband. Avšak poté, kdy se bratr narodil, se mý rodiče rozvedli a maminka se zakrátko znovu provdala, vzala si Julia Hochberga. We moved to the little village of Češeny u Brna, where my parents were managers at the Zamek. A pak jsme se přestěhovali do Těšan u Brna, kde mý rodiče pracovali jako správcové na zámku. In 1938 Hitler asked for Sudetenland. V roce 1938 Hitler vyžádal, aby mu byly vydány Sudety. Neville Chamberlain returned to London with his copy of the Munich Agreement. Neville Chamberlain se vrátil do Londýna zpátky se svou kopií Mnichovské dohody. And he told the people of London, I bring peace in our times. A řekl lidem v Londýně, přináším mír v našich časech. He said the people of Czechoslovakia will be safer now than they've ever been before. Řekl, lidé v Československu teď budou mnohem víc v bezpečí, než byli kdykoliv předtím. He was really deceived by Hitler. Byl skutečně podveden Hitlerem. Raoul Hilberg explains how Jews have always been treated throughout history. Please read this. Raoul Hilberg popsal, jak bylo s Židy zacházeno během celé historie. Přečteme si to. Od 4. století až do současnosti byly proti Židům používány 3 metody. Byli nuceně obraceni na víru, protože neměli žádné právo žít mezi námi jako Židé. Byli vyháněni, protože neměli žádné právo žít mezi námi. Byli vyhlazováni, protože neměli žádné právo žít. Because Jews were always persecuted throughout history, Hitler was able to carry out his program in Europe. Právě proto, že Židé byli neustále po celou historii takto perzekuováni, pronásledováni, mohl Hitler přijít se svým programem do tehdejší Evropy. First, an immigration office was set up and my girl cousin and her family came and lived with us while they waited for their immigration papers. Zprvu byly ustanoveny emigrační kanceláře, které umožňovaly Židům opouštět Evropu a moje sestřenice žila po dobu, kdy čekala se svou rodinou na vydání emigračních dokladů u nás. They warned my family that it was dangerous for Jews to remain in Europe while Hitler was here. Varovali moji rodinu, že je nebezpečné pro nás, jako pro Židy, abychom zůstávali nadále v Evropě, dokud zde bude Hitler. They got papers for my family to go with them to Australia. Vyřídili cestovní povolení také pro celou naši rodinu, abychom mohli odjet s nimi do Austrálie. Another uncle joined the Czech army and advised my family to stay and take care of our family business. Ale jiný náš strýc byl členem československé armády a radil naší rodině, ať tady zůstaneme a ať se nadále staráme o naši práci. My family decided to stay and life was very comfortable in the Zámek in Těšany. Moje rodina se tedy rozhodla zůstat tady. Život na zámku v Těšanech byl velice příjemný. Then a Nazi tank rolled into our village. Ale potom přijel nacistický tank do naší vesnice.
The officer who came with that tank decided to live with us in our family home. Důstojník, který velel tomuto tanku, se rozhodnul, že bude bydlet u nás doma. With him in our family home, it wasn't possible to discuss family plans, so I knew little of what mother was preparing for us. A když byl stále s námi doma, tak bylo těžké hovořit o našich rodinných plánech, takže jsem věděl jen velice málo o tom, co pro mě maminka připravuje. November 9, 1938, my mother brought me into the city of Brno, intending to go to the theater. 9. listopadu roku 1938 mě maminka vzala sebou do Brna a chtěli jsme jít do divadla. We saw the same happening in the streets of Brno as happened all over Germany and Austria, now known as Kristallova noc. Viděli jsme v ulicích Brna, že se tam děje totéž, co se tu noc dělo v ulicích v Německu a v Rakousku, a tato událost se nazývá Křišťálová noc. I was a little boy of 7 in 1938 and my mother took me to stand beside the armed guard at the door of the theater and I felt very safe there. Byl jsem tenkrát v roce 1938 malý sedmiletý kluk a maminka mě postavila hned vedle strážce u dveří u divadla a já jsem se vedle něho cítil v bezpečí. Christmas 1938, Nicholas Winton visited Prague. We saw what he did on the film. A o Vánocích roku 1938 Nicholas Winton navštívil Prahu a to už jsme viděli v tom uvedeném filmu. He left someone to collect photographs of children and application papers from their parents and returned to London to do four important things. Nechal tady v Praze několik svých přátel, kteří shromažďovali fotografie těch dětí a žádosti jejich rodičů o vycestování a on se vrátil do Londýna a začal dělat čtyři hlavní důležité věci. Read these. Přečteme si, co musel udělat. Musel shromáždit 50 liber pro každé dítě. Musel najít rodiny ve Velké Británii. Musel připravit imigrační doklady. A musel zorganizovat transporty do Británie. This is the last picture of my mother and little brother with me before I left home. Toto je poslední fotka, kterou mám se svou maminkou a s mým malým bratrem, než jsem opustil domov. 1939, when I was leaving home, no one knew that the train I was getting on was going to be the last train allowed to leave. V srpnu roku 1939 nikdo netušil, že ten vlak, kterým já budu odjíždět, bude poslední, který bude moci být vypraven. My little brother was sick. They told him, stay home, get well. There'll be another train next month. Můj bratr byl zrovna nemocný a tak mu řekli, zůstaň teď doma, uzdravíš se a pojedeš taky příští měsíc. There was no next train. Ale už žádný další vlak nebyl. My mother took me to the main train station in Prague, August 1939, and I received this travel document. Maminka mě tedy vzala v srpnu roku 1939 na hlavní nádraží v Praze a tam jsem dostal tento cestovní doklad. My mother told me in 2 or 3 months Hitler will be gone and you can come home. A maminka mi říkala, za 2, za 3 měsíce, až Hitler padne, tak se vrátíš zpátky domů. I thought I was going to Britain for a little adventure and coming straight back home, so I said a quick goodbye to my mother. A tak já jsem si myslel, že jedu do Velké Británie, že to bude takové dobrodružství a že se zakrátko vrátím zase zpátky, tak jsem se narychlo s maminkou rozloučil. I had no idea I would never see her again. Neměl jsem ani pomyšlení na to, že už bych ji nikdy neviděl. Apart from having this travel document, I had a number tied around my neck, like these children have. Kromě toho, že jsem dostal ten cestovní doklad, dostal jsem také číslo kolem krku, tak jako mají tyto děti. My number was 652. Moje číslo bylo 652. Nicholas Winton rescued 669 of us before the opportunity ended. Nicholas Winton nás dokázal zachránit 669 předtím, než ta příležitost skončila. There were 15 on a special flight from Vienna, so there were 654 rescued from Prague. Bylo 15 dětí poslaných letecky z Vídně, takže 654 dětí bylo vysláno z Prahy, zachráněno. 1940, the Battle of Britain began and Winston Churchill became Prime Minister of Great Britain instead of Neville Chamberlain.
V roce 1940 začala bitva o Británii a Winston Churchill se stal britským ministerským předsedou na místo Nevillea Chamberlaina. During the bombing of London, I visited my uncle in the Czech army and he took this picture of me. A právě během bombardování Londýna, já jsem tam byl na návštěvě u svého strýce, který byl součástí československé armády a on se mnou udělal tu fotku. I like to explain what I was saved from by going on a winter train to Scotland. Rád bych vám teď ukázal, z čeho jsem byl vlastně zachráněn, tím, že jsem byl jedním z Vintnových dětí, že jsem byl ve Skotsku. This map shows where the main concentration camps were across Europe. If it were not for Nicholas Winton, I would have died in one of these camps. Tady jsou ukázány pouze ty hlavní koncentrační tábory. Bylo jich mnohem více v Evropě. I was never sent to Poland on a cattle truck like thousands of Jews were. Nebyl jsem nikdy poslán žádným z těch dobytčích vagónů do Polska, tak jako bylo tisíce Židů. I never stood in the selection line in front of Dr. Mengele. Nikdy jsem nestál v žádné řadě před doktorem Mengele. I never had a concentration camp number tattooed on my arm. Nikdy jsem neměl žádné číslo koncentračního tábora vytetované na ruce. Over the door of every concentration camp was a sign, work makes free. Nad vstupem do každého koncentračního tábora byl nápis Práce osvobozuje. That was part of Hitler's deception about concentration camps. Byla to jenom součást celého toho Hitlerova podvodu o podstatě koncentračních táborů. I grew up in the Western Highlands of Scotland, right. Vyrůstal jsem here. Tady na západě Skotska. Mary Carson welcomed me to her home. Mary Carsonová mě přivítala ve svém domě. Her house looks like this today. Její dům dnes vypadá takto. Next door to her house was the village school. Hned vedle jejího domu byla venkovská škola. You have many beautiful schools here in the city of Brno. This is a little school with two classrooms. Tady ve vašem městě Brně máte mnoho krásných velkých škol. Toto byla jenom malá škola se dvěma třídami. On the right is a teacher's house. Tady vpravo to je dům pro učitele. On the left is the kindergarten room. Vlevo to je mateřská školka. And behind is a second classroom where classes 1, 2, 3, 4 and 5 study together in one room. A vzadu zatím je ještě jedna místnost, kde byly děti z první, druhé, třetí, čtvrté a páté třídy. Všechny se učili v jedné místnosti. I listened to lessons, played with fellow students during break time and learned English. A tam jsem poslouchal, co se děti učí. O přestávkách jsme si hráli a tak jsem se naučil anglicky. A zapomněl česky a německy. In 1940, a man came to our village to visit his sister. V roce 1940 přijel do naší vesnice jeden muž na návštěvu ke své sestře. All the children in the village went to this church to hear him tell stories from the Bible and from John Bunyan's book Pilgrim's Progress. A všechny děti z vesnice jsme chodili tady do toho kostelíka a tam nám vyprávěl příběhy, příběhy z Bible a příběh ze slavné knihy Johna Bunyana Poutníkova cesta. One evening he explained the invitation of Jesus. Jednou večer nám vysvětloval, co znamená pozvat Ježíše. He told us Jesus said, I am the way, the truth and the life. No one comes to God the Father except through me. Vyprávěl nám, že Ježíš řekl, já jsem ta cesta, pravda i život. Nikdo nepřichází k Otci než skrze mne. He told us Jesus said, come to me all you who labor and are heavy laden and I will give you rest. Vyprávěl nám, že Ježíš řekl, pojďte ke mně všichni, kteří jste unaveni a máte těžká břemena a já vám dám odpočinout. He explained that God so loved the world that he gave his only begotten son that whoever believes in him should not perish but have eternal life. Vyprávěl nám, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl věčný život. When I understood his message, I bowed my head, prayed and asked Jesus to be my savior. Když jsem porozuměl tomu jeho sdělení, tak jsem sklonil svou hlavu a poprosil jsem Ježíše, aby se stal mým zachráncem.
So I am a Jew who believes in Jesus. Takže já jsem Žid, který věří v Ježíše. Many people think that's impossible. Mnoho lidí si myslí, že to je nemožné. But I'm a Jew because my parents were Jews. Ale já jsem Žid, protože mí rodiče byli Židé. I believe in Jesus because I see he fulfills the promises of a savior in the Jewish scriptures. A já věřím v Ježíše, protože vidím, že on je tím, který naplnil všechna ta proroctví, která jsou uvedena ve starých židovských písmech. So I am twice rescued. Takže já jsem dvakrát zachráněn. I'm rescued by Nicholas Winton from death in concentration camp. Jsem zachráněn Nicholasem Wintonem ze smrti v koncentračním táboře. And I'm saved from eternal punishment in hell for my sin by Jesus Christ. A jsem zachráněn z věčného utrpení v pekle pro mé hříchy Ježíšem Kristem. So that's why I tell my story as twice rescued child. Takže to je ten důvod, proč říkám svému příběhu dvakrát zachráněné dítě. A nyní bychom se již rádi zeptali, víme, že jste se narodil v Brně. Kdy naposledy jste byl v Brně a jaké to je být tady znova? I don't remember exactly when I was here last. It was a few months ago. Nepamatuji si úplně přesně, kdy jsem tady byl naposledy. Bylo to před několika měsíci. I'm very happy to be able to come and visit Brno occasionally. Jsem velice šťastný, že mohu opakovaně přijíždět do Brna a být tady. Mluvil jste o své rodině. Pamatujete si ještě nějaké další vzpomínky, nebo máte nějaké další vzpomínky na to, jak fungovala u vás domácnost, než jste byl zachráněn poprvé panem Wintonem? Because my parents were managers at the Zamek, we had many servants, many cooks. We had a series of nannies who took care of my brother and me. I don't remember any of these people very much, but I do remember that one nanny took us skiing in the High Tatras where she came from. Vzpomínám si, že jelikož jsme byli na zámku a rodiče tam pracovali jako správcové, tak ten dům byl plný různých lidí, kteří tam pracovali. Někteří tam pracovali v kuchyni, někteří tam pracovali jako obsluhující personál. A také si vzpomínám, že jelikož rodiče byli hodně zaměstnaní, tak já a můj bratr jsme měli chůvy. A ty se o nás starali v té době, kdy maminka s námi nemohla být. A nevzpomínám si na jména všech těch lidí. Vím, že jich bylo mnoho, ale vzpomínám si, že jedna z těch našich chův nás vzala sebou do Tater. Ona odtud pocházela. I remember we went by train to Slovakia and from the train station to the village where our nanny lived. We could only go by skis or toboggan. Vzpomínám si, že jsme na Slovensko jeli vlakem a potom, jelikož to bylo ve Vysokých Tatrách, tak ta vesnička, ze které pocházela naše chůva, tak byla daleko od vlaku a my jsme se tam mohli dostat jedině na lyžích. The snow was up to the upstairs windows and a hole was cut to get in the front door. A vzpomínám si, že bylo tolik sněhu, že ten sníh dosahoval až nad okna a na ta okna tam musely být udělané takové otvory a taky dveře musely být vlastně udělané v tom sněhu, takový otvor na dveře. I remember the house had no electricity and no water. We had to go to a well at the end of the garden where we put a bucket that went way down, and there we got water to carry back to the house and heat.
Vzpomínám si, že ten dům neměl žádnou elektřinu, ani žádnou vodu, ani žádný záchod tam nebyl v domě. Vzpomínám si, že jsme museli jít vždycky na druhý konec té zahrady tím sněhem a tam jsme museli do studny pustit kbelík a bylo to moc, moc hluboko a pak jsme dostali z té hloubky vodu a tak jsme ji pak přinesli domů a měli jsme vodu. All my life, every experience prepared me for the next. Všechny ty moje vzpomínky mě vždycky připomenou další. Každá ta vzpomínka vybaví se mi vždycky nové. Mary Carson's house in Scotland had no electricity. Dům Mary Carsonové taky neměl žádnou elektřinu. In the jungles of the Philippines there was no electric light, no water, no toilets. But step by step I was prepared for what was coming. A ten dům v džungli, kde jsme byli, tam také nebyla samozřejmě žádná elektřina, nebyla tam voda, nebyla tam možnost hygieny, ale krok za krokem já jsem se připravoval na ty další věci celý svůj život, které potom měly přijít. Máte z tohoto období, tedy před zachráněním nějakou zkušenost týkající se rasové nevraživosti kvůli svému židovskému původu, například od svých kamarádů nebo okolí? I was never aware of any hatred because my parents were managers at the Zamek. Most people in the village were employed by my parents and they treated me very kindly. Já jsem se nesetkal s žádnou nenávistí v dětství. Jelikož mý rodiče pracovali na zámku jako správcové, tak většina lidí z vesnice byla zaměstnaných na tom statku, na tom zámku a oni se ke mně chovali velice hezky. I remember my first day in school. Vzpomínám si na svůj první den ve škole. At the end of the day, the priest came to give instructions to my class. Přišel tam kněz a on začal v té první třídě dávat takové pokyny, jak to bude probíhat. My teacher knew that my family was Jewish, so she sent me home. Ale můj učitel nebo učitelka věděla, že mý rodiče jsou Židé a tak mě poslala domů z toho náboženství. My mother sent me immediately back to school. She wanted me to have the same instructions as the rest of my class had. Ale maminka mě okamžitě poslala zpátky do školy, protože si přála, abych měl stejné vzdělání a stejné informace, tak jako měli všechny ostatní děti ve škole, všichni mi spolužáci. My parents did everything they could to make as little difference between us and the rest of the Czech society. Mí rodiče dělali všechno, co mohli, aby smazali jakýkoliv rozdíl mezi naší rodinou a jinou společností v České republice tenkrát, v Československu. Jak jste jako dítě vnímal fašismus, popřípadě fašisty jako lidi? I didn't have much contact with political things. Probably my visit to the theater in Brno was the first time I was made aware of any problems such as Kristallova noc. Já si neuvědomuji, že bych se kdy setkal v dětství s takovými věcmi, jako je politika. Uvědomuji si, že asi první událost, se kterou jsem se setkal tohoto druhu, byla Křišťálová noc v Brně, když jsme šli do divadla. I knew that our family was Jewish, but I knew very little of what that meant. Já jsem věděl, že mí rodiče jsou Židé, ale vlastně jsem věděl jen velice málo o tom, co to vlastně znamená. I was only 8 when I left home. Já jsem byl nenáviděný jenom, když jsem odjížděl z domova. A víme tedy, že jste se stal křesťanem a pamatujete si na svůj
první kontakt s křesťanstvím, kdy jste se s ním poprvé setkal? From my first day of school, I was introduced to Catholic instructions. Můj první den ve škole, já jsem se seznámil s katolickou naukou. Just before I left home, the preacher from the evangelic church in the next village, Kluboky, often visited our home. A než jsem odjel z domova, tak evangelický kněz z Klobouk, bylo to blízko od Těšan, přicházel často k nám domů. Through him, I believe, my parents made contact with a family in Scotland, and I went first to live with his family. A já se domnívám, že mí rodiče přes tohoto kněze navázali kontakt s rodinou ve Skotsku, u které jsem potom pobýval, u té první rodiny, kde jsem byl. This was preacher in Church of Scotland, Presbyterian Church. Byla to rodina kazatele, presbyteriánského kazatele ve Skotsku. The father was called up to the army to be chaplain, so I had to leave there. Ale on byl potom povolán do armády jako vojenský kaplan a já jsem tu rodinu opustil. So that was when I was sent to live at Mary Carson's house. She was a believer. She read the Bible to us every day. She prayed before every meal. She went to church every Sunday. A tak se stalo, že jsem potom se přestěhoval do domu Mary Carsonové a ona byla křesťanka. Ona každý den nám četla z Bible, před každým jídlem se modlila a každou neděli nás sebou brala do kostela. Many of the Presbyterians in Scotland consider Sunday as the Sabbath and follow many of the rules in the Old Testament for the Sabbath and apply to Sunday. A mnoho těch presbyteriánských věřících, oni stotožňují neděli se s oslavou sabatu, neboli šabatu, židovského dne odpočinku. A oni mají také mnoho pravidel, které převzali ze Starého zákona pro slavení tohoto dne odpočinku a dělají to v neděli. So, food was cooked on Saturday. Takže jídlo bylo uvařené už v sobotu. The fire was prepared on Saturday so that it would keep burning all day Sunday. Tak a oheň byl zažnutý už v sobotu a byl jenom udržovaný, aby se udržel až do neděle. We went to church in a church within walking distance. My jsme šli do kostela jenom na krátkou vzdálenost. We never went by bus, train, or visited any restaurant on a Sunday. V neděli jsme také nikdy nejeli autobusem ani vlakem, ani jsme nešli do restaurace. But slowly I came to know Jesus Christ through the meetings for children. Ale pomalu já jsem se seznamoval s vírou v Ježíše Krista na shromážděních pro děti. Rádi bychom se vrátili ke dni, kdy jste odjížděl. Máte nějaké vzpomínky, nebo mohl byste krátce říct něco o okolnostech, které tomu předcházely? Before I went to Scotland on a winter train, I remember I often went to live with my cousins. Many people took care of us. And as I mentioned, every experience prepared me for the next one. Předtím, než jsem cestoval vlakem, než jsem odjel, tak si vzpomínám, že jsme se často viděli s mými bratranci a sestřenicemi a s mnoha lidmi a všechny ta setkání a ty zkušenosti mě připravovaly na moje další zkušenosti, na můj další život. Because we always had nannies to take care of us. We were used to
various people taking care of us, and probably it was easier to go to Scotland than most of the Winton children found, where they had been brought up strictly by their own parents. Také, jelikož jsme měli lidi kolem nás, kteří se o nás starali, když jsme byli malí a měli jsme chůvy, tak určitě bylo jednodušší, snadnější pro mě smířit se s tím, že cestuji do Skotska, že tam jedu sám. Bylo to pro mě snazší než pro děti, které byly přímo odejmuty rodičům. Jak na vás působilo nové prostředí, když jste se setkal se svojí novou rodinou? Jaké to ve vás vyvolalo pocity? Pamatujete si to? I remember I traveled by train to the railway station in the little village Connell Ferry, and Mary Carson, her sister, her brother-in-law, her cousin, and maybe one or two other family members were waiting at the station platform for my arrival. Vzpomínám si, že jsem přicestoval vlakem do malé vesničky, kde na nádraží čekala skupina lidí. Byla tam paní Corsonová, Mary Corsonová, byl tam její synovec, byl tam její bratr, byli tam někteří další lidé a vzpomínám si, že oni všichni čekali na to, až přijedu. We walked a short distance from the station to her house. A pak jsme šli ještě krátký úsek cesty z nádraží do jejího domu. And immediately there was a big meal on the table. A pak na stole bylo připravené okamžitě veliké jídlo. And many of the things that were there for eating were very strange. A mnoho těch věcí, které tam byly připravené k jídlu, se mi zdály úplně divné. A pamatujete si, jak se vyvíjel váš vztah například k vaší nové mamince nebo nové rodině, jestli jste je tak vůbec vnímal? I always expected to come back home to my home and my family. My mother had told me in two or three months it will be gone and you can come home. I expected to come home and I waited and waited for Hitler to be gone. Já jsem stále očekával, že se vrátím domů ke své vlastní rodině, protože maminka mi říkala, za 2-3 měsíce, až Hitler padne, tak se vrátíš zpátky domů. A já jsem pořád očekával, že on padne a že pojedu zpátky domů za svou vlastní rodinou. The family in Scotland was very kind to me, did everything for me, paid for my every need, but I never felt I belonged there. I felt that I belonged back here with my family. Rodina ve Skotsku dělala všechno pro to, aby se o mě postarali co nejlépe. Oni se o mě starali, platili všechny moje potřeby a všechno dělali pro to, abych se tam cítil dobře. Ale já jsem stále čekal na den, kdy se vrátím zpátky sem ke své rodině. Pamatujete si, jak velká změna poměru to byla, když jste přijel z České republiky do Skotska? V případě zanechalo to ve vás nějaké pozitivní nebo naopak negativní vzpomínky? When I got to Scotland, I found that food was very different, beds were different, the language was very different. I knew no English when I arrived in Scotland. Everything was strange and had to learn everything. Vzpomínám si, že jsem se musel učit úplně všechno, musel jsem si zvyknout na všechno. Všechno bylo jiné, bylo jiné jídlo, jinak se stlaly postele. Všechno bylo divné, já jsem si musel na všechno zvykat. Mluvil jste také o vašem dětství tady, že bylo spjaté s životem u zámku nebo na zámku. A jak se změnily tedy poměry, když jste přijel do nového prostředí? In Scotland, I played with other children from the village. Ve Skotsku jsem si hrál s ostatními dětmi z vesnice. Tom Schlesinger and I went every Saturday from house to house and collected paper, bottles, cans, everything that could be recycled.
A já a Tom Schlesinger, my jsme chodili každou sobotu od jednoho domu k druhému a sbírali jsme starý papír a svíčky a staré lahve a všecko, co mohlo být použito do sběru. So we got to know every household in the village. Takže my jsme dobře znali každou domácnost v naší vesnici. I was a boy scout and I did many scouting activities in the countryside around the village. A jako kluk jsem byl scout a se skauty jsme dělali kolem naší vesnice všechny ty skautské aktivity. So I got to know a lot of the hills around the village. Takže jsem dobře znal všechny ty kopce kolem naší vesnice. Když se vrátíme zpátky k rodině zde v České republice, nebo v Československu tehdy, pokoušel jste se během války nějakým způsobem kontaktovat? Bylo to vůbec možné? For the first few weeks, my mother wrote to me every week. První týdny mi maminka psala každý týden. Then we got little notes through Red Cross, which said very little other than sending greetings. Ale potom jsme přes Červený kříž dostávali karty, kde byl jenom krátký vzkaz, bylo to asi jenom pro pozdrav. I never knew that my parents had to leave the Zamek and live in another house in the village. Věděl jsem jenom o tom, že rodiče se museli vystěhovat ze zámku a že žili v jiném domku ve vesnici. Then even the little notes from Red Cross stopped coming. Ale potom přestali chodit i ty zprávy přes Červený kříž. I had very little contact with any of my relatives. A já jsem měl velice malý kontakt s kýmkoliv z našich příbuzných. A cousin of mine went to England in a swimming team in 1938 and asked for asylum there. Jeden můj bratranec v roce 1938 vycestoval s plaveckým týmem do Anglie na závody a požádal tam o azyl. He didn't know about me being in Scotland. I knew nothing about him being in England. A on nevěděl nic o tom, že já jsem ve Skotsku a já jsem zase nevěděl nic o tom, že on je v Anglii. The first time that I met him was in 1961 when I visited him in Wales. A poprvé, kdy jsem se s ním setkal, bylo v roce 1961, kdy jsem se s ním setkal ve Walesu. My cousin and family who went to Australia wrote to us about once every year or two. A moje sestřenice, která se svou rodinou odcestovala tenkrát do Austrálie, tak mi píše jednou dvakrát do roka. Jak jste se dozvěděl a jak jste přijal zprávu, že vaše rodina byla zavražděna? After the fall of Germany, Dr. Benesch and the Czech government in exile in London returned to Czechoslovakia. Po pádu Německa se Dr. Benesch a jeho exilová vláda vrátili zpátky z Londýna do Československa. My uncle returned with them and sent me a letter. Můj strýc se vrátil také s nimi a poslal mi dopis. He said, everyone from our family who remained in Czechoslovakia died in concentration camp. A napsal tam, každý z naší rodiny, kdo zůstal v Československu, zemřel v koncentračním táboře. That was the first that I knew about this. A to bylo poprvé, kdy jsem se o tom dozvěděl. After the end of World War II, lists of names were published of who was where, and I suddenly discovered I had several cousins scattered around the world.
A po druhé světové válce byly seznamy lidí, kteří přežili. A já jsem potom později zjistil, že mám několik bratranců, kteří jsou rozeseti po celém světě. Until I returned to the Czech Republic, I didn't have confirmation of the death of my family, but from the Federation of Jewish Communities in Prague, I got copies of their card files of where my family were sent in concentration camps and where they died. Já jsem neměl žádné přesné informace o tom, jak skončila moje rodina, ale potom přes Konfederaci židovských obcí v Praze jsem získal dokumenty, kde je uvedeno, kde jednotliví členové mojí rodiny zemřeli a kdy se to stalo. On the walls of the Pinkas synagogue in Prague, I have found names of most of my family members. A v Pinkasově synagoze v Praze na zdech jsou uvedena jména a data narození a úmrtí lidí, kteří zahynuli a jsou tam, je tam většina členů mojí rodiny. Když jste pochopil, že se už zpátky domů do Československa nevrátíte, a jak to na vás působilo, nebo co to na vás vzbudilo za pocity? I was very upset when I discovered that my family was gone. Já jsem byl strašně rozzlobený, když jsem se dozvěděl, že moje rodina je zničena. I had no idea what the future would hold. Já jsem nevěděl, jaká bude moje budoucnost. Over a short time, several possibilities were explained to me. A po nějakém čase mi byly vysvětleny možnosti, které mám. My uncle, who returned, had just married his second wife, and he said that it would be possible for me to come and live with him, but I wasn't invited to come back. Můj strýc, který se vrátil do Československa, si po válce založil novou rodinu a měl dva syny a novou manželku a pozval mě, abych byl s nimi, abych přijel, ale já jsem nedostal žádné oficiální pozvání. My uncle and cousin in America invited me to go to America. Můj bratranec mě pozval zpátky, abych jel za ním do Ameriky. They told me to get a visa to America, I must return to Europe, go to a displaced persons camp. And there I could get a visa to America. I wasn't interested in going to live in a deep displaced persons camp. A napsal mi, že k tomu, abych se mohl dostat do Ameriky, abych získal víza, je potřeba, abych jel do Evropy na kontinent a tam, abych se zapsal do tábora pro lidi bez přístřeší. Ale já jsem neměl zájem o to, abych strávil nějaký čas táboře pro lidi bez přístřeší. I felt God wanted me to be a missionary and I decided to stay in Scotland and do some training. A já jsem cítil, že Bůh mě volá k tomu, abych byl misionářem. A tak jsem se rozhodnul, že zůstanu ve Skotsku a že se začnu připravovat na toto svoje povolání. Když jste zjistil, že jste právě jedno ze zachráněných dětí Nicholasem Wintrem, ovlivnilo to nějak vaše životní nasměrování? I was very grateful to discover who had rescued me. Já jsem byl velice vděčný, šťastný za to, že jsem zjistil, kdo mě zachránil. And as a result of discovering that I was rescued by Nicholas Winton and participating
in the making of the film Sila Leetkasti, I was able to make some contacts with people from my past. A tím, že já jsem zjistil, že jsem jedním z dětí zachráněných Nikolasem Vintnem a také, že jsem se zúčastnil natáčení filmu Síra lidskosti, mi bylo umožněno navázat kontakt s některými z lidí z mojí minulosti. Jan Osterchil called me and said that he had some papers that he thought I would be interested in. Jan Osterchil například mi zatelefonoval a řekl mi, že má pro mě dokumenty, které jsou pro mě důležité, zajímavé. As a result, I got a copy of my mother's last will. A výsledkem toho bylo, že já jsem získal kopii poslední vůle svojí maminky. My mother asked if she did not return from concentration camp that my brother and I be brought up in an evangelic family. Maminka tam žádá, aby pokud se nevrátí z koncentračního tábora, tak abych já a můj bratr vyrostl v evangelické rodině. She asked that I be trained to be a preacher or a missionary. A žádá tam, abych byl vychován, aby studován na kazatele, nebo abych se stal misionářem. And I received this some 50 years after being a missionary in the Philippines with Overseas Missionary Fellowship. A já jsem to zjistil po 50 letech a já jsem byl ve svém životě přes organizaci Zámořská mezinárodní misie už dávno misionářem na Filipínách. And as I got more information about my past life, about the people in my life, I was able to put together a presentation and I've had wonderful opportunities to speak to students in schools about my experience. A tím, že jsem se setkal s lidmi ze své minulosti, tak jsem dostal možnost poskládat si svůj život pospátku a také shromáždit fotografie, ze kterých jsem uspořádal svoji prezentaci a teď o svém životě mohu vyprávět dětem ve školách. When I was growing up here, my family was secular. We did not practice any religious things. Když jsem vyrůstal tady, tak moje rodina byla sekulární, světská a my jsme nežili náboženským životem. The only Jewish custom that I'm aware of during my growing up years here was lighting Hanukkah candles every year. Jediný židovský zvyk, na který si vzpomínám, bylo, že jsme zapalovali chanukový svícen jednou do roka. I had very little contact with anything that I would consider as religious until I went to Scotland. Já jsem měl jenom velice malý kontakt s čímkoliv, co by se dalo označit jako náboženství, až do té doby, kdy jsem přijel do Skotska. And I have described how we followed strict rules about Sunday. A tam jsem se teprve setkal s tím, jak přísně jsme dodržovali všechna ta pravidla, která se týkala dne odpočinku, neděle. As soon as I reached Mary Carson's home, I was introduced to reading the Bible every day. A jakmile jsem přišel do domu Mary Corsonové, tak každý den jsem musel číst Bibli. This was re-emphasized when I believed in Jesus. A potom jsem se tváří tvář setkal s vírou v Ježíše. I received a Bible reading chart especially prepared for children.
A dostal jsem kartu, která měla pomáhat při čtení Bible. Byla to karta určená zvláště pro děti. It was prepared so that children could read through the whole Bible in 5 years. A mělo to dětem na pomoci, aby přečetli celou Bibli během 5 let. And the Bible teacher said, to grow spiritually, you need to read the Bible every day. A ten učitel nám vysvětloval, jestli chcete duchovně růst, tak je potřeba, abyste četli Bibli každý den. And so my spiritual growth has been largely from reading the Bible every day. Takže můj duchovní růst se odehrával většinou nebo z největší části tím, že jsem četl každý den Bibli. Every summer I went to a Bible camp, and being at camp with other Christians was a great help in my spiritual life. A také jsem každé léto jezdil na křesťanský tábor a to bylo pro mě velikou pomocí v mém duchovním životě setkávat se s jinými křesťany. And I got good Bible teaching at a youth group. A také jsem s mládežnickou skupinou přijal biblické vyučování. Kde všude jste bydlel, protože to bylo určitě hodně míst. Zmiňoval jste už také Filipíny. During my life, I say I have lived in 5 different countries. Během svého života, jak už jsem zmínil, jsem žil v 5 různých zemích. I lived in Czechoslovakia until I was 8. Do svých 8 let jsem žil v Československu. From the age of 8 till 23, I think it was, I lived in Scotland. Od mých 8 let až do 23 jsem žil ve Skotsku. 1957 to 1966 I lived in the Philippines. Od 57. roku do 66. jsem žil na Filipínách. Most of that time in the Philippines was living in the jungle with primitive tribal people. Většina toho života na Filipínách, většinu toho času jsem strávil v džungli s těmi domorodými lidmi. In 1966 we returned to America. We adopted 2 babies and 2 children were born to us. V roce 66 jsme se vrátili zpátky do Ameriky a tam jsme adoptovali 2 miminka a potom se nám narodili 2 děti. We tried many times to return to the Philippines, but it didn't work out. My jsme se mnohokrát zkoušeli vrátit zpátky na Filipíny, ale nepodařilo se nám to. 24 years after leaving the Philippines, we were able to return there on our way to visit my cousin in Australia. Po 22 letech od doby, kdy jsme opustili Filipíny, se nám podařilo dostat se tam při příležitosti návštěvy Austrálie u mého bratrance. And after 24 years away from the Philippines, we found that we could still understand some Filipino and we could still speak some. A k naší radosti jsme zjistili, že po těch 22 letech, kdy už jsme na Filipínách nebyli, ještě stále jsme schopni rozumět filipínštině a také, že se nám vybavovala ta filipínština mluvená. Mluvili jsme stále tím jazykem. In 1993, after the fall of communism and after reaching retirement age, I came back to the Czech Republic. V roce 1993, po pádu komunismu a v té době jsem také dosáhnul svého důchodového věku, jsem se rozhodnul, že se vrátím zpátky do České republiky. Since 1993, we've lived part of the year here and part in America. A od roku 1993 žijeme část roku tady a část roku v Americe. My second son says, you can go to the Czech Republic and do what you want during the school year, but
but Christmas and summer you must be home so your grandchildren know they have grandparents. Můj druhý syn mi vždycky říká, po dobu školního roku, když jsou děti ve škole, tak si dělejte, co chcete, ale o svátcích vánočních a o prázdninách se vraťte zpátky, aby vás znali vaše vnoučata. Mám na vás poslední dvě otázky. První z nich je, jestli se vnímáte spíše jako Čech, jako Němec, jako Američan nebo jako Filipínec? I appreciate the opportunity of visiting schools here in the Czech Republic, and I enjoy living here. Já si vážím příležitosti, že mohu chodit do škol tady v České republice a vážím si toho, že mohu žít tady. I like visiting our family in Littleton, Colorado. Rád také jezdím navštívit naši rodinu do Littletonu, do Colorado. Both of these countries feel like home. A obě tyto země já cítím jako svůj domov. Scotland, I have visited so little for so many years that I do not feel at home there. A Skotsko, ačkoliv jsem tam žil tolik let, tak já jsem se tam nikdy necítil doma. And cars go on the left side of the road instead of the right side. A auta tam jezdí na levou, na levé straně, na místo na pravo. Life in the Philippines is definitely more difficult than in Europe. A život na Filipínách je naprosto těžký oproti tomu evropskému. But wherever we have lived, we have found that being in the place where God would have us be is the best place to be. Ale my jsme v životě zjistili, že místo, na které nás pošle Bůh, tak je to nejlepší místo pro život, jaké může být. Moje poslední otázka je, jestli byste nám mohl krátce říct, co pro vás znamená vztah s Bohem v každodenním životě. Begin each day by reading the Bible and praying. Začínám každý svůj den tím, že čtu Bibli a modlím se. Every day I'm very thankful for the strength God gives me for one more day. Každý den já jsem Pánu velice vděčný za sílu, kterou mi dává na další den. I'm very glad for the internet where I can have contact with my home church in Littleton, Colorado. Také jsem velice rád za to, že mohu mít kontakt skrze internet se svou domovskou církví. Je to Littletonské shromáždění v Coloradu. I enjoy visiting many churches in the Czech Republic and other European countries. Já se také raduji z toho, že se mohu setkávat s různými shromážděními křesťanů po celé naší zemi a také jinde v Evropě. I'm very glad that there are churches reaching out to those who know nothing of Jesus. A jsem velice rád, že jsou tady církve, které se snaží zasáhnout a dosáhnout lidí, kteří ještě neznají Ježíše. When I came here in 1993, I had no idea I would be alive at this age. A když jsem sem přijel v roce 1993, tak já jsem neměl pomyšlení o tom, že se dožiju takového věku. I thought that within a year or two of retiring, I would be dead. So I didn't see any need to study Czech. A já jsem si myslel, že se to dožiju tak ještě rok, dva ve svém důchodu a tak jsem si říkal, že už nemá smysl, abych se učil znovu česky. And I have discovered how true it is that those who would serve the Lord in a foreign country need to learn the language.
A já jsem si uvědomil, jak důležité je, aby lidé, kteří chtějí pánovi sloužit v cizích zemích, tak jak důležité je naučit se jazyk té země. Máte nějaké poselství pro nás, které byste chtěl dnešní večer předat? I am one of 669 children rescued by Nicholas Winton. Nicholas Winton did more than many believers. Já jsem jedním ze 669 dětí zachráněných Nicholasem Wintonem. Nicholas Winton udělal více než mnozí věřící. He says that he did this because there was a need. On řekl, že to udělal proto, že viděl, že je potřeba to udělat. He was not interested in the religion of those he rescued. On se nezajímal o to, jaké mají náboženství ty děti, které on zachránil. He was only interested in rescuing children who were in danger. On pouze chtěl zachránit děti, které byly v nebezpečí. Around us are people who need Jesus Christ. Kolem nás všude jsou lidé, kteří potřebují Ježíše Krista. Jesus Christ has sent those who are followers of his to go into all the world and make disciples of all nations. Ježíš Kristus poslal svoje přátele, učedníky, následovníky, aby šli do všech národů světa a učili je, aby se stali jeho následovníky. The world includes the city of Brno. A svět také obsahuje město Brno. But Brno is not the whole world. Ale Brno není celý svět. We need to go into all the world and let everyone know that Jesus Christ saves and that he is calling anyone willing to come to him to come and receive eternal life in Jesus Christ, the forgiveness of sins, and be made new creatures in Jesus Christ. A my musíme jít k lidem, kteří neznají Ježíše Krista, kteří nevědí, že on je ten, který zachrání. My musíme jít k lidem, kteří nutně potřebují záchranu, potřebují slyšet o tom, že v něm dostanou nový život, že v něm dostanou věčnost a záchranu a potřebují se s ním setkat. If you have never trusted in Jesus Christ as Savior, you can do it no earlier than tonight. A jestli potřebuješ také záchranu v Ježíši Kristu, tak to udělej. Udělej to dnes večer. Moses said to the children of Israel, I set before you this day life and death. Therefore choose life. A Mojžíš položil před děti Izraele volbu. Řekl jim, je tady život a smrt a já vám říkám, vyberte si život. So in the footsteps of Moses, we would invite you to receive Jesus Christ as Savior tonight. A tak ve stopách Mojžíše já vás zvu, přijměte Ježíše Krista dnes večer jako svou spásu, jako svou záchranu. Dozvěděli jsme se taky, že rádi zpíváte, tak se chceme zeptat, jestli byste nám mohli zaspívat. If you would like to have a song with my wife, that would be good. Pokud chcete, abychom zaspívali píseň s mojí manželkou, to bude dobré. We will sing you a little song in Filipino, Tagalog. Nejdříve vám zaspíváme písničku ve filipinštině, v jazyce Tagalo. Then in English. And then you can sing with us in Czech. A potom s námi můžete zpívat česky.
Itoangarau, nagawanang Diyos, tayo magsaya. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na gawa ng Diyos. Anglicki, this is the day. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Spolu prosim, Česky! To je ten den, který pán nám dal. Radujme se, veselme se, dej mi píseň chval. To je ten den, který pán nám dal. Radujme se, dej mi píseň chval. To je ten den, který pán nám dal. Děkuji moc.